Vsetínské arboretum v Semetíně je bez nadsázky malá výkladní skříň Valašska. Na jeho rozvoji se pracuje už řadu roků. V tom letošním tu přibude díky hlasování lidí v anketě Vsetín podle nás výukový včelín, který bude plnit jak tu edukační funkci vůči veřejnosti, tak i nám budou včeličky opilovat sbírku ovocných dřevin, kterou tady máme. Za projektem Vsetín podle nás stojí tzv. Participativní rozpočet města Vsetína, ze kterého bude výukový včelín financován. Ty včely, to je takový první krok k tomu, aby ta paleta věcí, s kterými se návštěvník arboreta potká, byla širší a úplnější. Záměrem je respektovat architektonický řád a logiku arboreta. Hotový včelin by tu mohl stát už na přelomu září a října. Vyrůst by tu měla i výuková učebna, která by měla sloužit i veřejnosti jako přístřešek. V rozpočtu města je na včelin vyčleněn 1 000 000 korun. Otázkou je, jestli bude kvůli zdražování stačit. Ten limit 1 000 000 na participativní rozpočet, co se týče včelina, je mírně ohrožen. Snažíme se, aby byl dodržen, ale jelikož tam chceme opravdu dodržet ten architektonický záměr, tak pravděpodobně budeme jedna s městskými lesy, jestli by vlastně na jejich náklady tady tuto akci nedofinancoval.